Takže jdeme na to, jdeme na to. A máte doma kočku a ty ji máš rád. Mám doma kočku, mám ji rád, je to blbý kamarád. Žiju životem a kousá mě. Ty seš fakt blb. Máš rád svou kočiť? Slovník, zase jo, slovník. Dobře. A máš doma kočku a máš ji rád? Jo, jo. Okidoki. Je to asi... Ty seš fakt blb. Máš rád svou kočiť? Slovník, zase jo, slovník. Dobře. A máš doma kočku a máš ji rád? Jo, jo. Ty seš fakt blb. Máš rád svou kočiť? Slovník, zase jo, slovník. Dobře. A máš doma kočku a máš ji rád? Jo, jo. Ty seš fakt blb. Máš rád svou kočiť? Slovník, zase jo, slovník. Dobře. A máš doma kočku a máš ji rád? Jo, jo. Ty seš fakt blb. Máš rád svou kočiť? Slovník, zase jo, slovník. Dobře. A máš doma kočku a máš ji rád? Jo, jo. Hej, třeba mě nenávidím randomáky, oni brutálně skradou zlatonky. Mě štve, já jsem jednou hrál a týpeček, který mi ukradl prostě důmový rukavice ze zlatonky a ještě, jo, pak prostě brutálně mi ukradl všechno, důmový rukavice a všechno mi ukradl. A ty to nepoužíváš k tomu, to je na tom to nejhorší. Ty jsi zničil záchod. Já mám totiž quest, že mám ničit záchody a ten quest máš aj ty, takže já jdu ničit škybídy toilet. No teď se hlavně na louči. Já jsem nalucený, já vždycky. Jsou tady ještě nějaký záchody? Já tady. OK, mám dynamit. Deagle. Skibry bam bam bum bam bam. Deagle nechci. Mi přijde pomalej na hordraž. Vždyť já to kámošovi říkám, že je pomalej. Jako dává damage, ale úplně ho nevyužiješ. No týpci tady stavíjou. Já jako šetřím vždycky matro až na konec, na toho finálního bossa, kdy postavím ultimátní bejsku. Snažte sbírat ty multiplayer krystaly. Ty to dělám. Trošku stejně. A jdeme na to. Klinger. Bum, bum, bum. Já jdu zničit Dobrý. Pozor, mám C4. Jo, chápu. Jakoby mě ta C4 nemůže nijak ubrat, to jenom tobě může ubrat, takže aby se neodpálil. A multiplayer krystal se nám spawnul. Jdeme. Ne, ono... Víš, co je blbý na téhle lokaci, tady se ty multiplayer krystaly spawnou na střeše. Nebo jako někdy, ne vždycky, ale někdy, jo. Někdy se mi tam spawnou na střeše prostě. A to je blbý. Já nechci deagle. Nebo co to je za zbraň? Já jdu pro multiplayer. Já se tady pro jeden škrábu. Jedu pro tenhle. Já už jsem jeden teď vzal. Tak. Lepší SMG. No, na mě jich tady teď naběhlo docela moc. Vím, že tam ta brokáda, co mám přebít docela dlouho, jako. Upřímně. Ajaj. A mě docházejí náboje.
Dobře. A já jdu zničit tady ten krystal. Aha, tak na to někdo hodil Junkrift. Ne, máme ten dynamit. Hej, Pikachu tam můžeš fightit, on to dává za to. Jo, já vím, no, ale na ty velký ti to nepomůže. OK, kde je nějaký krystal, tohle bych rád použil. Tohle zničí krystal vždycky váží. Co? Junkrift. A já jsem tam... Náboje? Ty se hodí už vždycky. První kolo za nama. Doufej, že se spawnou nějaký zlatonky. Jo. Když jsem to hrál naposled, se mi skoro žádný jako nespawnovali. Já když jsem to hrál naposled, tak jsem mi spawnula 1 nebo 2. No, však to jsme hráli spolu naposled, ne? Ne, já jsem to hrál ještě dneska předtím. Aha. Jsem track. David se odpálil. Já myslím, že mě to nemůže zabít. Může. No dobrý, no. No a hej, ono, víš, že může z toho, ty krysalví česky taky může padnout, ta... Tady jich je, kámo. No ty kokos. Bez zlatonky. Dynamit! Yeah. Ne, mám zmražený nohy. Hej, ten týpek, co ti zmrazí ty nohy, tak je nejhorší za mě. Když jdeš do zóny a tam je to nějak z kopce. Já vždycky, on mě zmrazí a já sklouznu z toho kopce a pak jedu do zóny. Umři. Taky. Au. Ježiš, kolik vás tady je, chlapi? No, já pro vás mám dárek. Dynamit. Ne. Jo. A. Pojď! Wow. Au. Ani jedna zlatovka, to nemyslíš vážně. To je vtipné. Já nemám AR. Bum. Au, já dobře dostávám. No, hej, já nevím proč, ale vždycky, když jdu na to další kolo, tak já vždycky už nemám žádný náboje, ani nic. Já taky, to je SMGčka hlavně. Já do ničeho. A pak prostě jsou kompletně bez nábojů. A většinou ten miniboss mě i zabije. On jako dává damage. On se to nezdá, ale dává. A dost velký. Já fakt reálně nikam nemám náboj do SMGčka. No, jo. Týpkovi hoří dynamit. A kam to hážeš? No, týpeček na mě hodil dynamit. Já jdu na tu rozhlednu a se budu střílet na bose. Pak to zkusím pušnout. Na toho bose nesmíš skočit přímo čaře. Jako jestli na něho skočíš, ho pušnout, tak musíš s týmem. Jako třeba 2 lidi. Jestli na něho naskočíš sám, to tě vymaže. Pak tě obklíčou ti ty a GG. Já mám půlku s Jdu po zlatonce. Tady je? Jo. Jo, vidím. Šutím do ní. Dávám mi čauda. Gumové rukavice. Jo, mám je. A já se riftuju pryč. Dámy a pánové, protože jsem málem umřel. Potřebuju chvíli.
kámo, a dostávám. Au, ten boss si zapl aimbot. On mě vyčoudil. Tady je další zlatonka. 2 zlatonky u mě. Ne! Já ho prostě... Ondro, musíte zabít toho bose, prostě když celý tým nejde do bose, tady člověk v zóně, nevím, co jako dělá. A ty sbíráš aspoň ty krystály, ale oni nedělají nic. Ať jdou aspoň do toho bose, protože ten boss tě zabije, jakoby. Ne, týpek střílí po nich, místo aby šel do bossa. To je fakt blb. Hej, do bossa musíte střílet. Zlatonky! No to je sice jako pěkný, ale pak tě vymaže ten boss, on dává damage. Yes, máš nejsilnější zbraň. Jo? Tak to je good. Mám 6 životů reálně. Jak se ti to stalo? Já nevím. Tak to ti nezávidím. No, teď jsem si až možná uvědomil jednu věc, kterou jsem možná měl pořešit trochu dřív. Ne, kámo, to nemá cenu, ty vole. Když, kámo, ty týmy ti dělají úplný hovno. Já ti to říkal. Hej, kámo, ne, že bych tomu bossovi ubral ze všech nejvíc. No. A ten vyžeru všechny ty dobrý zbraně. Já Co teďka mi to ten borec vyžere, ty? No, moje. Tak chceš důmy? Maj. Dělej, Ne, ber to. kámo, já jsem to ty Ironmany. Vem si důmy a nestěžuj si. Zlatonka. Kde? Jo, vidím. A to nechci, to už mám. Důma vypadly. Ajej. Zlatonka 2. Ale kde? Já nevím, kde jsi, tady je hrozný chaos. A jo, vidím. Pak to nechci. To je špatný. Ne, já mám ty. Ne, don't die. Kámo, mě zachránil spray. To by jsem bral. Když máš málo HP, použij důmově na velkou skupinu zombíků. Když zabiješ zombíka, tak tebe to healna. To chci. Ne. Golda. No já ji vidím. Však Davě do ní dávám vždycky největší damage. Se mnou. Já nevím, co padlo. Jo, už vím. Autoturek. To je blbá. Hej, zlatý jakr. Beru. Já tady umírám. Jako polovičně. Umraj planaj. Bum. Bum. Tam mám 3 životy. A kde jsi? Díky, mám 18. Jo, protože jsem na tebe hodil check splash. Aha. Já vím, že jsou hodnej. A člověk si dává za 20, ne? Já nevím. Hej, pojď sem, já ti něco ukážu. No.
No tak nic, týpek to zničil. Ne, Jsou pojď sem. porta bunkery. Pojď sem, pojď sem. Tady je ta televize od Billyho. Kde? Tady. Já vím, že tam je. Jdem? Hej, tam jsou porta bunkery. Jo, můžem, tak to zapni. Ono to nefunguje. Ty když k tomu přijdeš, ono to zmizí, ale udělá to dost děsivou, kamo. Já jsem, když jsem slyšel, to udělá tak creepy zvuk, kamo. Já chci, ať to vidíš, jak to zmizí. Hej, musíme, tam je porta bunkery, jo, potom. Jo, to hodíme, no. Aha, tak to nejde. Divný. Zmizela. Já když jsem to hrál, tak ona toto. A jenom do boce střílej. A co sebeobrana? Na tu kašli. Tam on nechoď do té zlatonky, ale jdi do bose. Dobře, sebeobranu povoluji. Necháš mě. Jedeš, potvoro. Já mám autoturetu, která jde docela na nic, ale to nevadí. Toho dáme. Toho nevím, jestli dáme, přímě. Jdi sbírat multiplayer krystaly, já tě nahradím. Ondro, jdi sbírat multiplayer krystaly. Kolik dá důmov? Kde je důmov? Nevím. Jdi sbírat krystaly, my do něho budeme střílet. Ech. Thanks. Jakoby... Sbíráš ty krystaly? Jo, jsem sebral jeden. Dobře. Mě do něho střílí i ta tureta. Au. Ne, on mě zhodil. Já dostal full damage. On mě hitl a pak mě zahodil. Ta porta forta úplně nefunguje, už není. Nažer se. Kam on se dívá na mě? Proč se dívá na mě? Mně se nelíbí, že se Jdu za dívá. tebou. Aha. A to je dobře. Myslím, že brzo umřu. Já na tom hápkama nejsem nejlíp. Ne, já jsem seknul. Já to viděl. Oni mě odklíčili. Zabij Ajaj. ho. Davídek. A se musím dohýlovat. Dávej. Yes! Hold dva Victory. Nevím kdo, asi týpek ho asi zabil. Já měl 280. Celkový skóre máš? Jo. 288. Ne, 188. To je jedno. Jdeme ready up? Ne, pojď do lobby. A jdem znovu hold rush? Jo. Neplíro. Ale já asi už vypnu ten, jo. Zaskočím, jo? A já asi už vypnu ten, jo. Protože, víš jak. Mňau. No ty jsi dobrý. Mňau. Mm. Mňau. Dobře, já už vypínám test.